Dario. Dario. Přivezli jsem asi před 5 dny a sami si s ní nevíme rady. Super. Já mám rád výzvy. A pak jsou ty bubáci. Mezi nebem a zemí. Tak uvidíš sám? Chci ti něco dát. Můj výtvor. Vůbec nevím, co sní a sere mě to. Dneska byla u mě v práci policie. Hleda, že by měla něco. Co bych od ní hodně chtěl? No, tak to nevíme, ale asi jim na tom hodně záleží. Máme tady problém. Ty máš u sebe nějaký kus počmáraného papíru, který někde hodně stojí? Je to horší, než jsem si myslel. No a co teda? To se posereš. Třeba jsem fakt šílená.